Vážená komise, vážení posluchači, dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Matěj Růža a jsem studentem Střední průmyslové školy strojní a elektrotechnické v Liberci. Dnes bych vám rád prezentoval svoji práci Letecká válečná hra v Unity, se kterou se účastním soutěže Středoškolská odborná činnost v kategorii 18 informatika. Proč jsem si tuto práci vlastně vybral? Je to zejména díky tomu, že kombinuje tři mé zájmy, a to tematika druhé světové války, počítačové hry a programování, které na škole studuji. Co byly cíle mé práce? Tak hlavním cílem mé práce bylo vytvoření funkční a hratelné hry, která bude ve 3D, a k tomu bylo potřeba vytvořit všechny potřebné asety. Pokud některé asety nevytvořím, byl mým úkolem je získat. Vytvořil jsem veškeré modely a k ním spojené textury a některé textury a zvuky jsem si sehnal z volně dostupných zdrojů. Na základě této hry bylo mým cílem poté vytvořit výukový materiál, který bude součástí výuky programování na mé škole vedle již zavedené výuky 2D her. Začátek byl tedy jednoduchý, začal jsem dělat modely. Modely jsem dělal ve volně dostupném modelovacím softwaru Blender a vytvořil jsem letadla, budovy a stromy pro svoji hru. Práce v Blenderu byla nepříliš jednoduchá ani složitá, bylo potřeba se hodně učit a po veškeré píle, kterou jsem do tohoto snažení dal, jsem byl schopen vytvořit letouny, které ve hře uvidíte. Mezi ty letouny patří hráčem ovládaný Supermarine Spitfire Mark II, který vidíte na levém obrázku, a nepřátelský letoun Messerschmitt Bf 109, který vidíte na pravém obrázku. Poté, co jsem měl dotvořené modely, bylo cílem vytvořit jim textury. Co se týká maskování, který používají letouny, to jsem vytvořil sám. Použil jsem emblémy z obrázků, které jsou volně dostupné na internetu. A co se týká mapy, tam jsem použil textury, které jsou také volně dostupné na internetu. Poté bylo potřeba vytvořit zvuky. Zvuky jsem nakonec netvořil, použil jsem freesound.org, ze kterého jsem získal autentické zvuky všech zbraní, motorů a také explozí, a ty jsem následně upravil ve volně dostupném Audacity, který mi umožnil zvukové stopy ořezávat, zesilovat a jinak upravovat, aby byly vhodné pro moji hru. Dále se můžeme podívat na to, jak jsem postupoval při tvorbě hry. Tvorba hry spočívala v tom, že jsem uplatnil své znalosti v programovacím jazyku C#, který se učím v rámci výuky programování. Dále jsem využil veškeré nástroje, které Unity nabízí, ale to hlavně při tvorbě mapy, při osazování modelů komponentami a tak dále. Tak, jako první jsem vytvořil terén, ve kterém se hra odehrává. Jedná se o jednoduchou mapu, která je nabarvená texturami trávy, písku a kamení. Nachází se tam modely stromů, budov a hra je dostatečně velká, aby se z ní hráč jen tak nedostal, aby sloužila plně tomu účelu být mapou pro leteckou hru. Poté, co jsem to dotvořil, jsem se mohl pustit na hráčem ovládaný letoun. Tento letoun spočíval čistě v tom, že jsem vzal model, ten jsem osadil komponentami a následně jsem naskriptil veškeré ovládání, aby bylo letadlo ovladatelné. Takže letadlo létá, můžete s tím naklápět, může hráč zvyšovat a snižovat rychlost. Platí pro něj také fyzika, tudíž letadlo vlastně, když stoupá, tak se zpomaluje, když klesá, tak zrychluje, může i spadnout. Je tam samozřejmě střelba, aby mohl hráč sestřelit nepřátelské letouny. K tomu má ve výzbroji kulomety i kanóny, může střílet oběma najednou, nebo může zvlášť střílet pouze kulomety nebo pouze kanóny. Následně jsem přidal pouhé efekty, když je hráč v letounce střelen, začne se z něho čoudit a také začne hořet. Tak, poté už bylo jednoduché vytvořit nepřítele, protože se jedná de facto o stejný model letounu, který je osazený skoro stejnými komponentami, ale bylo potřeba vytvořit těmto letounům inteligenci. Nepřátelské letadlo tak rozeznává, jestli je hráčovo letadlo před ním, jak moc daleko je, jestli má začít pálit, nebo jestli se má přiblížit, jestli se má otočit, jestli má zpomalit, a vyhodnocuje celou situaci tak, aby bylo vhodný, aby byl vhodným nepřítelem hráče. Tak a na závěr, když hra už byla de facto hotová, tak stačilo vytvořit heads-up display, aby měl hráč přehled o hře a o situaci, která se právě děje, aby měl přehled o svém letounu, takže má k dispozici rychlost, výšku, palivo, které mu zbývá, kolik má munice, v jaké výzbroji, jak je na tom výdrž jeho letadla, co je cílem, co se právě děje,
kolik nepřátel zbývá, záměrný kříž, aby mohl sestřelit nepřátelé, prostě všechno, co hráč potřebuje k tomu, aby hru mohl hrát a nestrácel se v ní. Samozřejmě nepřátelé jsou také označení značkami, aby hráč viděl, kde jsou nepřátelé. Tak a nyní bych vám rád prezentoval ukázku hry. A teďka bych rád zhodnotil celou svoji práci. Vznikla funkční a hratelná hra, splnil jsem všechny cíle, vytvořil jsem asety, které jsem chtěl vytvořit a na základě tohoto jsem nabyl spoustu zkušeností v oboru programování, spoustu zkušeností až bohužel po tom, co jsem dokončil práci, takže jsou tam rozhodně věci, které bych udělal jinak, které bych udělal lépe. Myslím, že mi to pomůže v budoucí kariéře hodně, pomůže mi to v tomto směru. Také mi to utvrdilo v tom, že to, co studuji, mě skutečně baví v některých aspektech. A budoucí vize na základě výukového materiálu doufám, že se dostane do výuky programování na naší škole a že to pomůže i ostatním studentům najít si v programování něco zábavného, něco, co je bude bavit a něco, co je bude motivovat pokračovat v cestě programátora, aby vlastně nestratili tu naději, že si vybrali správně. A doufám, že to pomůže tedy mým následníkům stejně, jako to pomohlo mně. Tímto bych rád tuto video prezentaci ukončil, přeji vám hezký zbytek dne a spoustu zdraví do tohoto těžkého období. Děkuji a naschánou.